Vítejte u reportu z nádraží. Pfaffenthal-Kirchberg. Nádraží Kirchberg Pfaffenthal se nachází v Lucemburku a je jedním z hlavních dopravních uzlů města. Nádraží bylo otevřeno v prosinci roku 2017 jako součást snah města zlepšit svůj veřejný dopravní systém a usnadnit tak obyvatelům a návštěvníkům pohyb po městě. Nádraží je hlavně zajímavé tím, že se nachází v údolí Pfaffenthal a s městskou čtvrtí Kirchberg, která je na kopci a kde se nacházejí evropské instituce, je spojeno dvěma lanovkami. Ty jsou podobné těm, co jezdí na Petřín. Na nádraží stojí až 6 vlaků za hodinu. Vlaky zde jezdí hlavně na sever země a do Belgie, dále potom na jih na hlavní nádraží do Lucemburku a několik vlaků pokračuje až do města Petánč. Na nádraží můžeme potkat hlavně vlaky typu Z2 od Francorail, dále potom lokomotivu Trax s dvouposchodovými vozy od Bombardieru, od Alstomu zde můžeme vidět dvouposchodové jednotky Coradia Duplex a v neposlední řadě se tu občas ukážou jednotky KIS od Stadleru. Celkově můžeme v jízdním řádu nalézt 3 kategorie vlaků, a to regionální vlaky, regionální expresy a vlaky Intercity spojící Lucemburg s belgickým městem Liège. Nádraží plní také funkci významného dopravního terminálu a propojuje vlaky s linkou tramvaje T1 a dalšími autobusovými linkami, které obsluhují hlavně městskou čtvrť Kirchberg. Cestující mají také možnost využít sdílená kola. Zajímavostí je, že se jedná o elektrokola. Nesmíme opomenout, že veškerá veřejná doprava v Lucemburku je zadarmo. Kromě svého výhodného umístění a dopravních spojení je Kirchberg Pfaffenthal nádraží také známé svým moderním a prostorným designem. Celkově je toto nádraží klíčovým prvkem veřejného dopravního systému Lucemburska a je nezbytné pro obyvatele a návštěvníky města. Děkuji za slednutí videa a zatím na viděnou.